Na přelomu 50. a 60. let v Československu trhal rekordy na tratích 3 a 5 kilometrů, reprezentoval na olympiádě v Římě a dvou mistrovstvích Evropy. Řeč je samozřejmě o úspěšném sportovci Bobu Zháňalovi, na jehož počest pořádají Hrušky ve spolupráci s regionem Podluží běh pro žáky základních škol. Můžeme, pane Zháňal. Připravte se. Dneska se zúčastnili děti z 8 obcí, včetně Hrušky teda. Je to vlastně takový závod regionu Podluží, těch obce, ale některé se kvůli malému počtu ve škole dětí nemůžou. Například Týnec má menší počet a Starý Podvorov, který nám jezdívá taky i s Týncem, tak ty nemohli. Ano, ty musí počkat, až budou mít víc dětí. A rozmezí je to od 2. třídy do 5. třídy. Vybíhají druháčci. Je 5 druháků na 5 stanovištích, udělají okruh vlastně po ulici tady hlavní dolů k parčíku, parčík se oběhne a jede se nahoru a tam se předává za třeťákům, třeťáci si udělají svoje kolo a tak dále až po páťáky. Bob Zháňal trénoval vytrvalostní běh už od mládí a to mimo jiné tak, že běhal přes pole do vesnic, kde žili jeho příbuzní. Tatínek byl z Tvrdonic, maminka ze Žižkova a bydleli jsme tady v Hruškách, to je na půl cesty a po těch polních cestách. A jednou, to bylo takový ty 50. léta, mě tam dokonce policajti honili, protože viděli, že utíkám tady přes pole. My jsme tehdy tady lidi utíkali do Rakouska za komunistické éry, tak si myslím, že jsou jeden z těch, kterého honí policie. A jakou radu má pro děti, které by se běhání chtěli více věnovat? Tatě, jak byl sice zvěrolékař, měli jsme auto, motorku, ale tady na ty náštěvy k těm dětičkám a on byl z 10 dětí z Tvrdonic zase, tatě, tak jsme chodili pěšky nebo jezdili na kole, čili pohyb je život. První místo obhájil Lanžot, druhé vybojovala Moravská Nová Ves a pro třetí si zaběhly domácí Hrušky. Rekord byl z loňského roku 10,17,7 a letos to bylo 10,36, jestli si dobře pamatuju, nevím, jestli jsem to nepopletla, protože těch čísel bylo teď hodně, takže musím si to v klidu nastudovat, takže nepokořili jsme, ale byl to moc krásný čas. Součástí 21. ročníku bylo také slavnostní otevření nového sportoviště, které se nachází hned u základní školy. Zrodila se myšlenka, že k naší krásné nové tělocvičně vybudujeme ještě sportovní areál, protože tady ty původní plochy už nevyhovovaly jak základní škole, tak široké veřejnosti, takže se zrodila myšlenka, že by se tady mohlo něco zbudovat. Vzali jsme si vzory z okolních obcí, kde už jsou zbudované víceúčelové hřiště, umělé povrchy a tak dále. Oslovili jsme architekta a vzniklo tady tohle dílo. Jak dlouho to trvalo, to dílo zbudovat? Samotné dílo už netrvalo dlouho zbudovat, víceméně ty přípravné práce trvaly dlouho. Plánovali jsme to v podstatě 3 roky, kdy byla zpracována studie, poté projektová dokumentace, no a zkoušeli jsme neúspěšně 3x podávat žádosti o dotace, až nám došla trpělivost a řekli jsme si, že to postavíme z vlastních zdrojů. Kromě toho, že bude sportovní areál sloužit dětem k výuce, by měl být v odpoledních hodinách zpřístupněn veřejnosti.